Štvou vás vaše výdaje za vodu a její ohřev? Cítíte vztek, když se podíváte na své vyúčtování a nevíte, co s tím? Pokud ano, tak se dívejte dále a zjistěte, jak jednoduše snížit své výdaje na polovinu. Tohle je Tomáš. Je ekologicky zaměřený a hledá, jak ušetřit výdaje v rodinném rozpočtu, který není nafukovací. Jednoho dne přišlo vyúčtování za vodu a její ohřev. Po zjištění, kolik mají zaplatit, Tomáš zůstal v šoku. Po chvíli šel na internet a našel šetřiče vody Water Savers. Zjistil, že jde o českého výrobce, žádnou Čínu. Může je použít na vodovodní baterii, sprchu i toaletu a ušetří tak ještě více. Šetří vodu i energii při jejím ohřevu, ale také přírodu a její zdroje. Jsou antivápené se zárukou 5 let a díky tomu vydrží opravdu dlouho. Mají 10 000 spokojených zákazníků, tak to přece musí fungovat. Za pár stovek si je objednal a během 20 minut namontoval. Teď už má Tomáš o polovinu nižší výdaje a mnohem klidnější spaní. Taky chcete ušetřit a být v pohodě jako Tomáš? Tak klikněte na tlačítko a užijte si nejenom ty nižší účty.